Spalovna pneumatik u jezera Milada v Ústí nad Labem nebude. Firma Rosetinor totiž nedokázala přepracovat projektovou dokumentaci, kterou jí vrátil krajský úřad. Potvrdil tak názory odpůrců spalovny, že továrna bude poškozovat životní prostředí. Odvrátit od rekreační oblasti ekologického škůdce se podařilo především díky iniciativě Dobrovolného svazu obcí jezera Milada a města Ústí nad Labem. Každý člověk, který se podívá na tento záběr k tomu jezeru Milada, tak musí být šťastný, že se podařilo té spalovně zabránit, protože ta spalovna vlastně by byla tady přes ten nízký kopec asi 500 nebo 600 metrů od této hlavní pláže, kde by měla probíhat hlavní rekreace. O spalovně se zastupitelé města nechali vypracovat hned několik studií. Všechny do jedné se shodly na tom, že by továrna měla na rekreační lokalitu neblahý vliv. Máme radost toho, že se rozhodl investor tuto lokalitu opustit a zařízení na spalování plynu, který by vznikal splyňováním pneumatik, nakonec tady nevznikne. Měli jsme obavu právě z té technologie z toho důvodu, že by do ovzduší unikal škodlivý oxid siřičitý a další karcinogenní látky, a povedlo se nám docílit toho i díky konzultacím s lékaři, s chemiky, kdy jsme podrobili tu technologii důkladné analýze. No a vzešlo z toho, že prostě ta technologie není natolik vychytaná, aby se v této lokalitě mohla postavit právě v blízkosti vznikající rekreační lokality jezero Milada. Spalovna by sice mohla přinést lidem z Chabařovic nové pracovní příležitosti. Zástupci města ovšem upozorňují na to, že v kraji už jedna spalovna pneumatik existuje. Já logicky vnímám, že pracovní místa jsou samozřejmě důležitá, ale řekněme si, tento region, toto město už musí zvažovat prostě jakoukoliv takovouhle aktivitu. Nehledě na to, že co si budeme vykládat, já jsem se samozřejmě zajímal o tuto věc a zjistil jsem, že vlastně takovouto aktivitu máme zhruba necelých 25 kilometrů od Ústí nad Labem, kde likvidace pneumatik v absolutní výši prostě postačuje v Čížkovicích. Starosta Chabařovic se domnívá, že se jezero do budoucna stane vyhledávanou lokalitou a lidem by tak mohlo přinést nové možnosti zaměstnání. My cítíme obrovský potenciál tady v okolí toho jezera, tady může být cestovní ruch, tady může být hodně lidí zaměstnáno ve službách. V létě prostě těšíme se, že tady se to kolem toho jezera Milada rozjede. Pro veřejnost je zatím jezero uzavřené, to by se ale mělo změnit nadcházející víkend. Poslední květnové dny zde totiž budou probíhat akce pro veřejnost. Bude tady cyklozávod v sobotu, v neděli by tady měl být kolem jezera běžecký závod a oba dva dny tady bude kolem jezera celá řada různých atrakcí pro děti, aby se tady mohli vyžít. Budou tady skauti s různými hrami, budou tady indiáni, letečtí modeláři, budou tady cvičení psy a různé další a další atrakce.